solty, když mám vyhrát s šedou zbraní, jebeti. Jdu svety. Jdu svety a budu pušovat normálně, ale chci se nalutit, i když nemám co extra lutit, ale... Teď vidím, jak vše bude, kámo, zlatý skar, fialová lever, všechno ty koko. Leď. Let's go, už mám brokovnici. Ty kešo, to bude pain, kámo. Jdem do salty insta, vylutím ho tálem insta do salty. No. Okej. Okay. Je, pičo, hrajeme vodka nebo publiky? Vydej si držku, kámo. To co má za loot, ty pičo? To není moje. Hodně unlucky. Ty pičo. Ty seš dog shit, holy shit. Tak to je extra. Okej, tak nic. Ty pičo, jaký borec? 100 e za skin, aby si chcípl v publiku? Tak to je extrém, brácho. Mamka by ti ty vole měla přestat dávat peníze na Fortnite. Nemůžu dělat box a bounce padovat, to prostě vysnu všechno moje matro. Když si udělám jeden box, to je v píči. Prostě nemám ani matro. O, prosím, ať nejsou dobrý, jako jestli jsou dobrý, tak jsem v píči s mojím matrem. Já tam nemám šanci cokoliv udělat v tom fightu. Tam prostě 300 matra necelýho. Kaď, aby vyžral někoho? Nádhera. Kdyby je podkopal? Ne, do píči! No, mám zbednout dolů, jak tak vypadá. Takže to prosím, trefi ty schody. Proč mě ale? Jebeti? Kámo! Proč vždycky já? Loise. Mě tam plíží nějaká krysa dozad. Ano, vidím, že mám pistolku, už ji vyhazuju, nebojte, nepoužil jsem ji. Nechám tu taku, asi místo tý lever. Kam spal ten jeho loot, by the way? Tady je. Ty píčo, to co měl za loot, on měl zlatý tohle AR-ko. Matro měl taky na nule. Ty vole, to je v píči. Nevadí. Že tady nevadí, že nemáme matro. Hlavní je, že máme 12 míníček. Že tam máme 12 míníček, boys. Chillujte. 14 teda dokonce, sorry. Ne! Dobrý. Ty píče, to bude tryhard. Hele, nemám moc matra na tebe, budu úplně upřímnej. Jako kdyby se nechal dobrovolně zabít, bol by to nejlepší. Respektu. Prosím, řekni mi, že zněl matro. Musel zmít matro. Ty pičo, co měl za loot? Čem teda ten loot, kámo? Jdu za nějakým streamerem na streamu, takže je SK2, tak je prostě na 90% nedá, kámo. Prostě hledejte si streamery, co mají v názvu hry s chatem. Proč to zmizlo najednou? Ty pičo, jaký fighty tady se jedou, heavy snipa. Ty pičo, jaký fighty. A já nemám snipu. Oh, teď kdybych měl granáty, ty pičo. To bylo jak but. Oh god. Oh, tak tohle hodně solidně v piči. Ok, počkej, uděláme deal. Já se vyseru na ty za mnou. A ať se vyfajtí a v podě nemusí mě to aspoň zeď, kámo.
nejlepším, co mě prostě dal, úplně někdo, oni na nás týmujou, ty pičo, mě nablití. Oni na nás prostě týmujou, ty pičo. Oni na nás prostě týmujou, no tak to je, píči jak svině, ale. Nás prostě týmujou, týpečce. O tom lootu se nehodlám bavit, co tady leží. A o tom, že týpek má zasranou mytickou snipu, která mě háže granátem pod nohy, už taky ne. Můj kill, bráško. Ten bude tryhard jak kokot. OK, vždy. Super, jsem najíždí kamionem. Co se dělají týpci? Pár se prostě najíždí kamionem, ty kokot. OK, pojď. Oh shit, ty vole, v klidu na týpku. Ty vole, co mi dává za bomby? Já mám jenom miníčka na hýle. Ne, ty mě nezabiješ, brácho. To zapomeň. Dám speru si do píči, je mi to jedno. Počkej, tohle mi už není jedno, ale... Nemám moc HP, potřebuji medkit. Tohle není moc dobrý. Měl bandáže, čete toho, koho jsem zabil? Spíš ne, co? Myslím, že neměl. Haha, čau, Jaro. Jdu to checknout rychle. Kdybych ho podkopal. Prostě spocený kokot, kámo, při publiku, chápeš to, co je? Tam je campfire. To jen sám dělá proti tomu vapekovi jako s shady mutem, no. Chce mě třeba pushnout, borec, nebo tak něco? Kam ti zajebalo ležet? Ale tam týpek prostě nic neudělá. Ne, že teď někde bandáž. Co děláš ty píčuse? Kurva. Kam mám matrák najebáno, ale prostě já nemám bílý do píče. A nevím, jestli ho chci úplně boxfightit s shadow takovou, kámo. No, že by něco? Ne. Absolutně nic. Teď jsem ho hitnul, takže teď je ještě víc zesranej. Takže teď už neudělá absolutně nic. Třeba je běhat mezi boxama, kokot. Už 73 vajt, nice do píči. Jsem věděl, že mi to vyjde tohle. Okay, si myslím, že máme dost podobný hápka. Kámo, kde tam běhá do píči skunk? Šaš ho. Kámo,
on má taky low. Mě neříkej, že má bandáže, kámo. No má shieldy zřejmě, ale. A GG, co? To co bylo? Free, bro. Jenom šedý zbraně. Easy.